Dobrý den, vítám vás na další hodině matematiky, tentokrát s tématem sčítání pravděpodobností. Začneme následujícím příkladem. Na falešné kostce padají jednotlivá čísla s následujícími pravděpodobnostmi. Pravděpodobnost toho, že padne jednička, je 1/12. Stejně tak dvojka i trojka. Pravděpodobnost toho, že padne čtyřka, jsou 2/12. Pravděpodobnost toho, že padne pětka, jsou 3/12. A pravděpodobnost toho, že padne šestka, jsou 4/12. Pokud by tady někoho zarazilo to, že je tady velké písmeno P, které označuje pravděpodobnost jevů, a jev je nějaká podmnožina výsledků toho pokusu, tak právě i jednoprvkové množiny, to znamená samotné výsledky těch pokusů, jsou jevy. Takže v tomto případě je tady jedno, jestli budu mít velké písmeno P a nebo budu mít tedy písmeno P malé. Takže tady bych mohla psát i malé písmeno P. V momentě, ale kdy budu chtít říct, že padne buď trojka nebo čtyřka, tak už nemůžu používat malé písmeno P, ale musí být velké. Jak poznáme, že je takto zadaný příklad správný? No, poznáme to tehdy, když tedy vezmeme pravděpodobnosti všech možných výsledků, které mohou nastat, a oni v součtu vám musí dát tedy jev jistý, který má pravděpodobnost 1. Takže musí platit, že 1/12 plus 1/12 a ještě plus 1/12 plus tedy 2/12, to už máme 3 a 2 je 5/12, plus 3/12, to je 8/12, a ještě plus 4/12 dostanu ve výsledku 12/12 a to je rovno 1. Takže zadaný příkaz je správný, protože součtem pravděpodobnosti jednotlivých výsledků je číslo 1. Které číslo padá nejčastěji? No to, které padá z největší pravděpodobností. Takže v našem případě je to číslo 6. No a naším úkolem je určit, jaká je pravděpodobnost, že padne číslo větší než 3, jaká je pravděpodobnost, že padne sudé číslo a jaká je pravděpodobnost, že číslo, které padne, je sudé nebo větší než 3. No a máme porovnat postup s poctivou kostkou, kde právě výsledky jsou všechny stejně srovnatelné a ta pravděpodobnost toho jednotlivého výsledku je tedy 1/6. Pozor na to, nemůžeme zde použít vzorec, kdy jsme měli vlastně počet příznivých výsledků pokusu, takže počet příznivých ku tedy počtu všech, takže ku počet všech. To je vlastně ten základní vzorec pro výpočet pravděpodobnosti, takzvaná klasická pravděpodobnost. Takže mohla bych říct, že MA je vlastně počet příznivých výsledků ku M. Toto je ten vzorec. No tady ho nejde použít, protože my nemáme ty zadané jednotlivé výsledky právě stejně srovnatelné, neboli stejně pravděpodobné. Tak, označíme si jevy. Jako A budeme označovat jev, že padne číslo větší než 3. Jako B, že padne sudé číslo a jako C, že padne číslo sudé nebo větší než 3. Takže pravděpodobnost toho, že padne číslo tedy větší než 3, je, že buď nám padne tedy 4, nebo padne 5, a nebo padne 6. Když padne 4, tak ta pravděpodobnost pro 4 je vlastně 2/12. Nebo, takže dám plus, padne 5, pak je pravděpodobnost 3/12, a nebo padne 6, pak je pravděpodobnost 4/12. Dohromady je to tedy 9/12. Takže pravděpodobnost toho, že padne tedy číslo větší než 3, je následující součet, takže to je, že padne 4, nebo padne 5, nebo tedy padne 6. A je to těch 9/12. Tak, kdybychom to převedli na tedy desetinné číslo, tak je to 0,75. A nechávám to schválně v těch 12. Pro poctivou kostku, takže počet příznivých výsledků, tady už můžu používat ten vzoreček, takže tady používám ten vzorec, protože všechny ty čísla padají ze stejnou pravděpodobností, takže to jsou vlastně 3 možnosti, jsou příznivé, 6 možností je všech, takže dohromady je pravděpodobnost 1/2.
Neboli kdybyste spočítali vlastně 1/6 plus 1/6 plus 1/6, tak vám vyjdou 3/6 a je to tedy ta 1/2. Takže tady by ta pravděpodobnost pak byla 0,5. Takže vidíme, že vyšší je ta pravděpodobnost na té falešné kostce. Tak je v B, takže pravděpodobnost toho, že padne sudé číslo. Tak sudé číslo nám padne, když na kostce buď padne 2, nebo padne 4, anebo padne tedy 6. Pravděpodobnost toho, že padne 2, je 1/12. To sečtu s pravděpodobností, že padne 4, což jsou 2/12. A pravděpodobnost, že padne 6, jsou 4/12. Dohromady je to tedy 7/12. 7/12, zase bychom to mohli i převést na desetinné číslo, ale tady už by to nebylo tak pěkné, už bychom museli zaokrouhlit, takže já to teď nechám tak, jak to je. Tak jinak, kdyby to někoho zajímalo, tak samozřejmě můžeme, mě to prostě nedá, takže vám to nakonec musím vypočítat, takže 7 děleno 12, když to tady převedeme, tak je to 0,58, 3, potom jsou tisíciny, kde je to periodicky. Takže tady by bylo 0,58 a 3 periodicky. Tak. No v kostce, která tedy je poctivá, jak by se dalo říct, tak tam tedy pravděpodobnost je zase příznivá, to znamená buď 2, 4 nebo 6, tak počet příznivých výsledků je 3, počet všech je 6, takže opět dostávám pravděpodobnost 50%, neboli 0,5 zapsáno desetinným číslem. Takže opět i tady ta pravděpodobnost toho, že padne sudé číslo, je tedy větší na té falešné kostce. No a poslední je, že padne číslo sudé nebo větší než 3. Takže to, že padne číslo sudé nebo větší než 3, takže sudé to musí padnout buď 2, nebo tedy ta 4, a nebo 6, ale může taky to být, nebo to může být číslo větší než 3. Takže to může být taky padne 4, což už tam mám, nebo padne 6, a nebo ještě bych mohla připsat padne 5. Takže dohromady, když to teď spočítám, tak pro 2 je to 1/12, pro tu 4 jsou to 2/12, pro 6 tedy 4/12 a pro 5 3/12. To znamená dohromady je to 7 a 3, to je 10/12. Takže 10/12, neboli tedy 5/6. Tak zase to tak nechám v těch 12. Zkusíme to stejné vlastně u té poctivé kostky, takže buď může padnout 2, 4, 6 nebo 5, takže to jsou 4 výsledky příznivé. Ku počtu všech je tedy 4/6 neboli 2/3, což je nějakých 0,6 periodicky. Takže když si řeknu, že mám tedy 5/6, tady, když to převedu, tak toto by bylo 5/6. A kdybych to tady převedla na šestiny, což už mám, jsou 4/6, takže vidím, že i tato varianta padá tedy častěji na té kostce falešné. No a teď proč to tady vlastně celé děláme? No, když si vzpomenete na to, že jsme něco si říkali o jevech, tak jev A je vlastně množina výsledků, že padne číslo větší než 3, takže to je 4, 5, 6. A jev B je množina výsledků, že padne číslo sudé, takže 2, 4, 6. A vlastně, když dám ty množiny dohromady, tak dostanu 2, 4, 5, 6. A když se podíváte na to množinově, tak ten jev C je vlastně sjednocení těch množin, to znamená těch jevů A a B. Takže píšeme, že tedy C je A sjednoceno s B. Tak, máme tady jakýsi problém, který nastává. Chtěli bychom vědět, jestli platí,
že pravděpodobnost toho sjednocení dostanu tak, že sečtu pravděpodobnosti těch jevů každý zvlášť. Takže pravděpodobnost pro tu falešnou kostku. Tak pravděpodobnost toho jevu A je tedy 9/12. Pravděpodobnost toho jevu B je 7/12. Dohromady je to tedy 16/12, ale to už prostě nemůže být pravděpodobnost, protože je to větší než 1. Takže to je prostě nesmysl. Takže tady to není pravda, není pravdivé to tvrzení, které je tedy tady. Takže tady to nám nevychází. Takže obecně to neplatí. Tady toto je vlastně pravděpodobnost toho jevu C, takže kdyby se to mělo rovnat, tak toto by mělo být 10/12, což vidíte, že se to vlastně nerovná. A jak by to bylo pro tu poctivou kostku? Tak tam je pravděpodobnost toho jevu C, což je sjednocení těch dvou jevů, vlastně 2/3, takže tady neboli 2/3, 4/6. A když bych to udělala každý zvlášť, tak je to 1/2 plus 1/2 a to je 1. To by znamenalo, že vlastně jev jistý je, že padne buď 2, 4, 5 nebo 6, ale vlastně ten jev jistý je, že padne jakýkoliv výsledek na kostce, ne pouze 4. Takže i tady toto, jako ne pouze 4 z těch výsledků. Takže i toto prostě není pravda. Zase to není pravdivé, ani to tvrzení pro tu vlastně poctivou kostku. Takže to prostě neplatí. Takhle se to dělat nemůže. Tak, proč to tak je? Když si řeknete, tak pravděpodobnost toho jevu A je vlastně to, že padne 4, nebo padne tedy 5, nebo padne 6. Pravděpodobnost toho jevu B je, že padne buď 2, nebo 4, a nebo tedy 6. A to je jedno, jestli tam bude poctivá nebo falešná kostka. A pravděpodobnost toho jevu C, což je vlastně sjednocení těch dvou jevů A a B, je, že buď padne 2, nebo tedy padne 4, nebo padne 5, a nebo padne 6. A když se podíváte, tak já když sečtu tyto dva řádky, tak dostanu pravděpodobnost toho, že padne 2, plus vlastně 2krát ta pravděpodobnost, že padne 4, pak je tam plus tedy pravděpodobnost, že padne 5, a pak je tam ještě 2krát pravděpodobnost toho, že padne 6. Takže vlastně tady je toho více, než té pravděpodobnosti toho sjednocení. A je to z toho důvodu, že vlastně to číslo 4 a 6 vyhovuje oběma těm množinám. To znamená, že obě množiny obsahují jak to, že může padnout 4, nebo jak to, že může padnout 6. Takže do toho sjednocení jsme to pak započetli 2krát. Takže jenom v momentě, kdyby vlastně padla, nebo ty množiny A a B neměly žádný průnik, to znamená neměly nic společného, to je s jejich průnikem by byla prázdná množina, tak potom by ten vzorec platil, protože nic by se tam vlastně neobjevilo 2krát. Kdybych to chtěla nějakým způsobem vypočítat právě pomocí toho součtu, tak bych mohla použít to, že to je pravděpodobnost teda toho sjednocení, je pravděpodobnost, musím dát B, je pravděpodobnost toho, že tedy nastane jev A plus pravděpodobnost toho, že nastane B, ale protože tam už je 2krát to stejné, tak já o to odečtu pravděpodobnost toho, co je stejné, takže průnik těch dvou jevů. A toto je vlastně vzorec pro sčítání pravděpodobností, který tam máme za chvíli uvedený. Takže se na to pojďme podívat. Prosté sčítání pravděpodobností je možné tedy pouze u pravděpodobností jevů, které se navzájem vylučují. To znamená pouze tehdy, když A průnik B je tedy rovno prázdné množině, takže nemají nic společného. Při sčítání tedy pravděpodobností jevů, které se navzájem nevylučují,
Takže nevylučují. Musíme od výsledku odečíst pravděpodobnost výsledků, které jsou příznivé oběma jevům. To znamená, že tedy pravděpodobnost A sjednoceno s B je vlastně pravděpodobnost A plus pravděpodobnost B minus pravděpodobnost A průnik B. Ale pokud jste si všimli, jak jsme to řešili, právě ten pravděpodobnost toho C, tak když se podíváte, tak my jsme to tady řešili, aniž bychom něco věděli o sčítání pravděpodobností. Takže většinou to jde řešit i bez toho sčítání. Tak, pojďme tedy se podívat dál. Když tedy udělám průnik pro falešnou kostku, to znamená, že padne vlastně to společné, to znamená buď 4, nebo padne 6, tak ta pravděpodobnost toho, že padne 4, jsou tedy 2/12 a to, že padne 6, jsou 4/12, takže dohromady je to 6/12. Takže teď, když bych použila ten vzorec, tak je to pravděpodobnost tedy toho jevu A plus pravděpodobnost B a odečtu pravděpodobnost toho průniku A průnik B. No, pravděpodobnost A víme, že je 1/12, teda toho jevu A, to stejné je 9/12, takže 9/12, plus pravděpodobnost jevu B je tedy 7/12 a já to odečtu 6/12. Takže dostanu dohromady 10/12, což je vlastně to číslo, které nám vyšlo pro pravděpodobnost jevu C. Pro poctivou kostku, to, že padne 4, je pravděpodobnost vlastně 1/6, stejně jako, že padne 6, takže dohromady jsou to 2/6. A pravděpodobnost tedy toho sjednocení je zase 1/2, to je pravděpodobnost Ačka, zase 1/2, to je pravděpodobnost Bčka a odečítám 1/6, teda 2/6, takže můžu to nechat takhle v těch šestinách. To znamená, převedu si to na šestiny, to je 1/2 jsou 3/6, plus 3/6 to je 6, minus vlastně 2/6 a výsledek jsou tedy 4/6, neboli 2/3 zase, to je to, co nám vyšlo u toho C pro tu poctivou kostku. Jak to, prosím vás, souvisí s množinami? Takže představte si to, že tady mám nějaké dvě množiny s nějakými prvky. Toto jsme řešili v rámci Vénových diagramů. Tady mám nějakou množinu A, toto je množina B a tady tedy to, co je společné, je jejich průnik. A kdyby jsme nakreslili, vlastně vzali všechny prvky jak odsud, i toho průniku, i z té množiny B, tak to, co dostaneme, tak to je sjednocení těch množin. Takže tady toto dohromady, vlastně všechny tady ty 3 části je A sjednoceno s B. No a když budu mít vlastně v té množině A 5 prvků, v množině B budu mít, dejme tomu, 7 prvků a průnikem množin budou 2 prvky, tak já když sečtu všechny prvky té množiny A, kterých je 5, protože chci vědět, kolik prvků bude mít to sjednocení, a přičtu k tomu všechny prvky množiny B, takže to je 7, tak vlastně jsem tam dala 2krát ten průnik, protože v obou případech jsem zahrnula ty 2 prvky, které jsou v tom průniku, které jsou společné. Takže já to jednou odečtu, vlastně ten průnik, a vím, že v tom sjednocení je tedy dohromady v tomto případě 10 prvků. Takže i pro ty množiny platí, že sjednocení, počet prvků ve sjednocení, je vlastně roven počet prvků v té jedné množině plus počet prvků v té druhé, minus vlastně jednou počet prvků v tom průniku. Tak, pojďme na nějaký konkrétní příklad. Takže sejmeme jednu kartu z balíčku Mariášových karet. Máme tedy Mariášové karty, jich je 32, jsou tam 4 druhy po 8 kartách.
No a máme určit pravděpodobnost, že sejmutá karta je za A srdcová, za B ESO a za C tedy srdcová nebo ESO. Takže půjdeme na to. Tak, za a já si to nazvu taky jako je v A, je tedy, že bude srdcová karta. Tak, máme tedy 4 druhy, z nichž jedno jsou tedy srdcové karty, těch karet je 8. Tak, tady můžu už používat, protože všechny výsledky k sejmu kartu jsou stejně srovnatelné, takže počet příznivých výsledků jevu A je 1 z 8 karet, zatímco počet všech tedy výsledků, jak můžu sejmout jednu kartu, je 32. Takže pravděpodobnost toho jevu A je 8 32, což je tedy 1/4, takže 25%, neboli 0,25. Jev B je, to je za B, že padne ESO. Tak, v balíčku máme 4 ESA, takže počet příznivých výsledků je, že vytáhnu jedno ze 4 karet, což je ESO. A počet všech možností je zase 32. Tak, to jsem napsala blbě. Takže M se rovná 32. Takže pravděpodobnost toho jevu B je tedy 4 32, což je tedy 1/8, neboli 0,125, což je tedy 12,5%. No a za C máme spočítat jev C, že bude tedy to srdcová, anebo to tedy bude ESO. Takže kdyby tam bylo a zároveň je to něco jiného, ale my teď počítáme, že buď může být srdcová nebo ESO. Ukážu vám, že nepotřebujete tedy k tomu znát to sčítání a pak si to ukážeme i pomocí toho sčítání. Takže to je to, že tedy to jde řešit i jinak. Takže tady vám to ukážu, že vlastně ten jev C, když mě to dovolí teda sjet dolů a nebude mi to psát tady ty klikyháky. Takže jev C je, že to bude srdcová nebo ESO. Takže srdcových karet je 8. Plus ještě, už v těch 8 je to srdcové ESO, takže ještě 3 vlastně ESA. To znamená 8 srdcových karet a 3 ESA je dohromady 11. A to je vlastně počet příznivých výsledků jevu C. No a počet všech výsledků, jak vytáhnout tedy tu jednu kartu, je pořád stejný, to je 32. Takže pravděpodobnost toho jevu C je tedy 11 32, tak tady mi chybí 32. No a teď si to pojďme spočítat pomocí toho sčítání. Takže pravděpodobnost toho, že tedy padne srdcová karta nebo ESO, je vlastně srdce, to je jev A, nebo, takže to bude sjednocení, vlastně ESO, což je jev B. A to je rovno tedy pravděpodobnost A plus pravděpodobnost B minus pravděpodobnost toho průniku A průnik B. Takže aby jsme mohli spočítat, tak potřebujeme pravděpodobnost průniku. To znamená, že hledám, kdy mi padne ESO a navíc současně srdcová karta. A taková je jenom 1. Takže počet možností je 1/32. Takže to je počet těch možností příznivých výsledků A průnik B je vlastně 1 možnost, protože to musí být ESO a zároveň musí být srdcové. Takže teď, když tam dosadím a využiju ty 32, tak je to vlastně 8 32 plus 4 32 a odečtu ten průnik, což je 1/32 a vychází mi právě těch 11/32, ten výsledek. Tak pojďme na další příklad. Z 28 žáků se losuje 7, kteří dostanou lístek do kina. Určite pravděpodobnost, že mezi vylosovanými bude Jana nebo Monika. Takže kolik máme možností, jak z 28 žáků vybrat 7, kteří dostanou lístek.
To je vlastně počet všech možností. A to je tedy 28 nad 7. Tak, jako jev A označím tu možnost, že mezi vylosovanými bude Jana. Takže pravděpodobnost toho jevu, že mezi vylosovanými bude Jana. Tak, jaký je počet možností příznivých jevů A? Takže já tam dám tu Janu, takže potom už z těch žáků losuju pouze 6, ale losuju jich z 27, protože ta Jana tu už nevybírám. Takže pravděpodobnost toho jevu A je vlastně 27 nad 6 lomeno 28 nad 7. Tak, pravděpodobnost jevu B potřebuju, to je, že tam bude Monika. No jestli tam bude Monika, nebo tam bude Jana, tak ty pravděpodobnosti jsou stejné. Prostě dali jsme ji tam, takže to bude zase 27 nad 6, ku tedy počtu všech, to je 28 nad 7. No a já bych teď chtěla, aby tedy chci pravděpodobnost toho, že buď tam bude Jana nebo Monika, takže chci vlastně sjednocení těch dvou jevů. Takže to je zase pravděpodobnost toho, že bude a bylo by dobré si to tedy nějakým způsobem rozpočítat. Takže 28 nad 7, to je jako 28 faktoriál, lomeno tedy 7 faktoriál krát 21 faktoriál, což si můžeme zase spočítat na kalkulačce. Takže 28 faktoriál děleno 7 faktoriál a ještě děleno 21 faktoriál. Výsledek je tedy 1 milion 184 tisíc, takže 1 milion 184 040. Když budu počítat 27 nad 6, takže to je zase 27 faktoriál, lomeno tedy 6 faktoriál krát. Takže tady to zase zrušíme. Takže to je 6 faktoriál krát 21 faktoriál. Takže zase bychom to mohli spočítat. A nebo možná by bylo lepší počítat to tak, že to budu upravovat až vlastně v rámci toho řešení té pravděpodobnosti těch jevů, protože pak tady bude 27 faktoriál lomeno 6 faktoriál krát 21 faktoriál krát a teď už rovnou ten zlomek převrátím. Takže nahoře bude 7 faktoriál krát 21 faktoriál lomeno 28 faktoriál. Tak já si tady toto smažu. Tak zase mě to neposlouchá, musím víc přitlačit. A tady využiju krácení, kdy 21 faktoriál se zkrátí z 21, potom 27 faktoriál z 28, takže ve jmenovatelích zůstane 28 a 6 faktoriál ze 7 faktoriál, tady bude 7, takže mi vlastně vychází 1/4. A to stejné je tady. Takže vidíte, že v tomto případě možná bylo lepší upravovat až vlastně ten zlomek. Ale neplatí to tak vždycky. Tak, abych mohla spočítat to sjednocení, tak tedy musím vypočítat průnik. A průnik znamená, že tam bude Jana i Monika. Takže Jana a Monika. To znamená, já ty dvě tam dám, tudíž teď už budu vybírat jenom 5 lístků můžu rozdělit, takže 5 lidí. A už to nevybírat z 28, ale z 26. A zase nad celkovým počtem, takže dělím to celkovým počtem, což je zase 28 nad 7. Tak, to zase můžu tedy rozepsat a po rozepisu, takže já to zase udělám, to je 26 faktoriál, lomeno 5 faktoriál krát 21 faktoriál, krát tady by bylo 7 faktoriál krát 21 faktoriál, zase prosím vás, je tam dělení a já vlastně převrátím rovnou ten zlomek. Takže tady bude lomeno 28 faktoriál. 21 se zase zkrátí, 26 taky z 28, takže tam zůstane 28 krát 27, to musím takhle odmotat. A nahoře
Zase 7 faktoriál z 5, takže to bude 7 krát 6. Takže 7 z 28 zkrátím na 1/4 a potom 6 s 27 3 na 2 devítiny a ještě 2 se 4, že tady bude 2, takže výsledek je 1/18. Takže potom to sjednocení je dáno jako 1/4 plus 1/4 minus 1/18. No a to můžu převést na společný jmenovatel, což bude tedy 4 krát 18, což je 40 a 32 to je 72 a po zkrácení vám vyjdou 4 devítiny, ten výsledek. Tak, jak by to šlo řešit jiným způsobem? Takže mezi vylosovanými bude Jana nebo Monika, takže já bych to taky mohla řešit tak, že si určím počet příznivých výsledků vlastně rovnou toho sjednocení. To znamená Jana nebo Monika, znamená, že tam bude Jana, ale ne Monika, nebo proto bude plus, tam nebude Jana a Monika tam bude, a nebo můžou nastat varianty, že tam budou obě. Takže když tam bude Jana, tak ho tam dám a už tam nesmí být ani ta Monika, takže vybírám z 26 a vybírám 7 lístků. Totéž zase dám tam Moniku, Jana tam nesmí být, takže vybírám zase, a teď tam nebude 7, ale musí tam být 6 v obou případech, protože už jsem jeden lístek dala té Janě, takže tady bude 26 nad 6 plus 26 nad 6 a plus ještě varianta, že tam budou obě, že jim dám lístek, takže pak už dovybírám jenom 5 lístků, zase z 26. No a tento tedy výpočet, tady tento počet příznivých výsledků, pak zaseděným počtem všech, což je vlastně jak z těch 28 vybrat těch 7 lístků. Takže zase potom pravděpodobnost vlastně A sjednoceno s B je vlastně tady ten součet 26 nad 6 jakoby krát 2 plus 26 nad 5 a děleno tedy 28 nad 7. No a zase výsledek by měl tedy být 24, teda 4 devítiny. Tak, pojďme dál. 3 vstupenky na koncert se rozdělují losem mezi 9 zájemců. Určitě, jaká je pravděpodobnost, že mezi vylosovanými budou za A Lenka a Vendula nebo Martin a Vojtěch. Tak, když se podíváte, já mám 3 vstupenky na koncert. Z Ačko je, že buď tam půjde Lenka a Vendula, nebo Martin a Vojtěch. Takže za A je v A, je, že tam bude Lenka a Vendula. A je v B, je, že tam bude Martin a teď tady dám Vo jako Vojtěch a tady bude V jako Vendula. Může se stát, že co bude s tím průnikem. To znamená, že by tam šla Lenka, Vendula, Martin i Vojtěch, že by byli vybraní. No stát se to nemůže, protože já ty vstupenky na koncert mám pouze 3. Takže průnikem těchto dvou množin je prázdná množina. Proto v tomto případě A sjednoceno s B bude rovno vlastně pravděpodobnost toho jevu A v součtu s pravděpodobností jevu B. Tak, počet všech možností, jak tedy vybrat 3 lidi, kteří dostanou vstupenky z 9, je tedy 9 nad 3, což tedy si můžete spočítat, že vyjde 84. No a pravděpodobnost toho jevu A zjistím tak, že dám počet všech příznivých výsledků jevu A, takže dostane Lenka a Vendula lístek, to znamená, už jsme 2 lístky udali a ještě vybíráme jeden lístek vlastně ze zbývajících 7 zájemců. Takže to je 7 možností. Takže pravděpodobnost toho jevu A je tedy počet všech možných, což je 7 ku počtu všech, takže to je 7 84. Takže neboli 1/12. Ale to tam teď nebudu psát, protože to píšu rovnou do toho.
Tak, plus, jaký je počet příznivých výsledků jevu B? No zase, tentokrát dostane lístek Martina Vojtěch, to znamená, že zase budu mít jednu možnost ze 7, jak vybrat ten poslední lístek, takže tady ty pravděpodobnosti, jestli ho dám Lence a Vendule nebo Martinovi a Vojtěchovi, tak pro ně ta pravděpodobnost té dvojce je stejná. Takže zase 7/84, takže plus 7/84, což je tedy 1/12 po zkrácení plus 1/12, což jsou 2/12 a ta pravděpodobnost je tedy rovna 1/6. Tak, co dál? Máme tam, takže výsledek, pravděpodobnost je 1/6. Máme tam ještě variantu za B. Za B je zase jev A, že tam bude Lenka a Vendula, a jev B, že tam bude Lenka nebo tedy Sylvie. Jak je to tady s průnikem? A průnik B. No, může nastat, že tam budou všechny? No ta Lenka je stejná v obou dvou případech. Buď tam půjde Lenka s Vendulou, anebo tam půjde Lenka se Sylví. Takže tady v tom průniku vlastně leží to, že tam půjde, nebo ten průnik tady je, a to je, že tam půjde tedy ta Lenka. Takže průnik tady určitě není prázdná množina. Takže tady nebude platit, že by stačilo pouze sečíst vlastně ty pravděpodobnosti. Na druhou stranu, může to tak nastat, že tam půjdou teda všechny 3? No může, protože máte právě ty 3 lístky, zatímco předtím to nastat nemohlo, protože tam jednak ten průnik stejně, nebo mohlo nastat, že půjdou všechny 3. Tady ten průnik není ta Lenka, ale je to, že půjdou všechny 3. To jsem řekla špatně. Až na to, že ten průnik u toho Ačka nejde, protože nemůžou jít všichni 4. Takže ještě jednou, ten průnik není, že je Lenka společná, ale ten průnik je. A průnik B je, že půjdou na ten koncert prostě všechny a zároveň je to. Takže Lenka Vendula a zároveň Lenka a Sylvie. Můžeme začít tím průnikem. Takže pravděpodobnost toho průniku je zase počet příznivých možností. No ale pravděpodobnost, aby tam šla Lenka, Vendula a Sylvie, tak počet těch možností je jenom 1, protože já jim prostě všem dám ty lístky. No a celkově víme, že to je 84 těch možností, takže pravděpodobnost toho průniku, že tam půjdou tedy všechny 3, je 1/84. No, takže to tam půjdou, to je vlastně ta 1/84. Tak, jinak, když říkala jsem to o té Lence, tak tady se na to můžete dívat i opravdu tím průnikem, že teda společná ta Lenka a opravdu je to i tady vlastně 1/84, protože já vlastně mám 1/84 výsledků. Ta pravděpodobnost, že ta Lenka získá los, jako je 1/84. Tak, pojďme dál. Takže, jaká je pravděpodobnost tedy toho jevu A? Takže pravděpodobnost jevu A je vlastně stejná jako v tom předcházejícím případě, takže to je 7/84 a to je jak pro jev A, tak pro jev B. Takže v tomto případě i zase 7/84. No a pravděpodobnost toho, že tam půjde buď jedna nebo ta druhá skupinka, je tedy součtem pravděpodobností toho, že tam půjde ta a ta, nebo ta druhá, ale odečtu ještě tu 1/84. Takže dohromady je to vlastně 13/84. To je ta pravděpodobnost. Tak. A můžeme jít dál. Takže jednou nám výsledek vyjde 7/84 a po druhé nám tedy výsledek, teda blbost, to se tady říkám, poprvé, jsou tady někde jinde, takže ještě jednou, poprvé nám ten výsledek vyšel 1/6 a po druhé tedy 13/84. Tak, pojďme se podívat na další příklad. Provedeme jeden hod s modrou a červenou kostkou.
Určete pravděpodobnost jevů. Za A. Na modré kostce padne číslo větší než 3. Za B. Na červené kostce padne sudé číslo. Za C. Na modré kostce padne číslo větší než 3 a na červené sudé. A za D. Na modré kostce padne číslo větší než 3 nebo na červené padne sudé číslo. Takže když se podíváte, tak tady chci pravděpodobnost tedy nějakého jevu A, že tedy na modré kostce padne číslo větší než 3. Tady chci pravděpodobnost toho jevu nějakého B, že na červené kostce padne sudé číslo. V tom C to chci dohromady, takže pravděpodobnost jevu C je vlastně pravděpodobnost A průnik B. A u toho D, ta pravděpodobnost toho jevu D je, že buď platí jedno nebo druhé, takže to je vlastně pravděpodobnost toho sčítání, nebo tady použiju to sčítání, toho sjednocení. Takže pojďme na to. Kolik je všech možností? Takže všech možností, jaká čísla můžou padnout současně v jednom hodu na modré a červené, tak na modré mám 6 možností a zároveň na červené mám 6 možností, takže celkem je 36 možností. Tak jaká je pravděpodobnost, to znamená, tady napíšu za A, toho jevu A, že tedy padne na modré kostce číslo větší než 3. Takže na modré kostce, teď si zase vypočítám počet příznivých výsledků, může padnout buď 4, 5 nebo 6, takže to mám 3 možnosti. A na té červené ale může padnout cokoliv, takže to je 6 možností, dohromady tedy 18. Takže pravděpodobnost je 18 36, neboli tedy 1/2. Tak za B je pravděpodobnost ceny jevu B, takže zase se budu ptát na počet příznivých výsledků. O modré kostce tam nic není, takže tam mám 6 možností. A na červené padne sudé číslo. Sudé čísla mám 3, to je 2, 4, 6, takže zase dohromady je to 18 možností, takže opět 18 36 je vlastně ta 1/2. Tak za C mám pravděpodobnost vlastně jevu C, což je pravděpodobnost průniku. To znamená, že na modré kostce padne větší číslo než 3, takže to mám 3 možnosti. A na červené padne sudé číslo, to mám taky 3 možnosti. Takže dohromady mám vlastně 9 možností a dělím to celkovým počtem 36, takže to je 1/4. No a pravděpodobnost tedy toho D je buď padne tedy číslo větší než 3 na modré, nebo padne číslo sudé na červené, tak to můžu spočítat jako pravděpodobnost jevu A plus pravděpodobnost jevu B minus pravděpodobnost jevu A průnik B. Takže potom mám vlastně tam tu 1/2 plus 1/2 a minus 1/4. Takže ta pravděpodobnost jsou 3/4, neboli tedy 75%. Tak zase bychom tady vystačili i bez toho sčítání, ale tady bychom vlastně to museli říct, že buď padne tedy na modré číslo větší než 3 a zároveň na červené cokoliv, nebo na modré cokoliv a na červené tedy sudé, a nebo na modré tedy větší než 3 a na červené sudé. A teď mi řekněte, jestli to mám dobře. Tak, já jsem říkala, že na modré větší než 3 a na červené cokoliv, ale tím pádem by tam byly i nějaké možnosti z té třetí varianty. Takže tady by muselo být na červené liché, tady na modré by bylo menší nebo rovno jak 3 a na červené sudé, anebo potom varianta větší než 3 a sudé. Takže potom tady mám možností 3x3, tady mám zase 3x3 možností a tady mám taky 3x3 možností. Takže dohromady je to 9 a 9 je 18 a 9 je, to je 3x9 je vlastně 27 a počet všech je 36, takže tady by ta pravděpodobnost byla vlastně 27 36, no a to když vydělíte 9, tak jsou z toho zase ty 3/4.
Takže toto je vlastně pravděpodobnost nějakého toho jevu, který já teď označím třeba jako J. Kdybychom to dělali, nebo mohla bych tady napsat vlastně to sjednocení A sjednoceno s B, kdybychom to dělali dohromady. Tak, další příklad si zase nechám tedy na příště a dnes vám přeji pěkný den a nashledanou.